Among Us, ale s husama. Tohle je lidi gus. Yep. A jde v podstatě o to samý jako v Among Us. Prostě pozabíjet kompletně všechny husy, co tam teďko jsou. Ve hře zároveň máte úplně totálně strašně moc rolí, takže my vyzkoušíme spoustu různých nových rolí. A já jsem fakt reálně zvědavý, jaký to bude. Takže pokud byste chtěli pokračování, nezapomeňte hodit like. No a chceme se to dovrhnout, jdem na to. Konečně jsme ve hře a máme tady takhle krásně udělanou malou lobby, kde tady máme samý kachny, nebo pardon, husy. Je nás tu celkem 8, takže za mě byl docela dost velký počet lidí. Nicméně, my se jdeme do toho vrhnout a doufám, že se alespoň jednou dneska stanu nějakým pořádným lovcem hus. Jej, Vigilant Goose. Pozor, já můžu zabít jednoho ve hře, ale musím za to brát prej jako zodpovědnost. No tak na to jsem teda fakt hodně zvědavej. Nicméně mám tady nějaký teda samozřejmě questy, takže to bude celkem docela vtipný. Počkej, co to tady máme za quest? Ježišmarja, cože, mám teda najít vajíčko, jasně, mám tady mít nějakou tuhotu věcičku, baterku, kabely, chleba, tohleto, a je to všechno, dobrý. Tak já mi přemýšlím nad tím, koho bych třeba reálně zabil. Krása, to jako fakt teďko reálně nevím, uvidíme, koho bych mohl zabít, ale zároveň teda jako když někoho zabijem, že jako jestli za to budeme brát jako nějakou zodpovědnost, to teda fakt nevím, ale nazar, Martine. A dobrý večer. A dobrý den. Na shranou. Co? A sakra. Kdo, co? Dobrý, uf. Co? Já myslel, že jsi mě rupnul. Já myslel, že ty mě právě, já opět, cože? To se sakra děje. Kdeže to teda byl, nebo co? Já nevím. Já zkusím Infera, uvidíme. A Infer umře. Co? Pojmo. Tak pokračujem dál. Takže nezabil jsem nikoho, tamto to pro mě bylo teda velký trauma, protože jsem si fakt ráně myslel, že mě normálně Ellen chtěla zabít. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jako teďko fakt jako musím se dávat pozor teda, tak uvidíme. Počkej, jdeme udělat teda nějaký další questík, co to tady tentokrát teda máme. Please reset computer. Dobře, dal jsem reset. OK, resetuje se počítač. Velmi zajímavý tásky, by the way, jsou teda tady, takže to se mi fakt jako ráně líbí. Ne, bubla, jde za mnou, ještě s někým tam byl, takže... Jako vážně? Tak to je hodně hustý. Počkej. Oba dva jsou murdři, jo? No tak to je pěkný, no to murdři, no má impostři pořádný husí. Majco je teda normálně klasický duck a bubla je cannibal duck, no tak to je fakt pěkný, no tak já jdu znovu teda resetovat kompa, no to je fakt pěkný. Nevím, jestli asi nemůžu dát křížek, to je celkem škoda. Ty tady si fakt ráně musíte dávat pozor na to, jako... U koho jste, protože to je šílený, jako bez srandy, já jsem Among Us moc nikdy nehrál, nevím na začátku, kdy to bylo, nikdy před rokem, jinak pak jsem to nikdy moc extra nehrál. Nicméně, počkej, tady jsme mám jako podepsat, nebo... Jo, já mám takhle jako všechny jakoby zaškrtat a podepsat se, že jsem to teda udělal, jo. Další ještě questík máme tady, co to tentokrát máme, tady samozřejmě wiry, jasně, tak uděláme wiry, úplně pohodička, docela zajímavě udělaný. Někdo teda vyhodil do povětří v fouzovkách engine, dobrý, už to někdo zase nahodil, takže pohoda. Polish pool balls, ještě jo, co, já mám teď momentální chvíli teda vyleštit tady nějaký koule, takže vyleštíme to a za mě ideál. Dobrý, achievement, pěkně. No a teďko v tuhle tu chvíli teda už můžu jenom spektit ostatní lidi, takže já se na to v rychlosti teda podívám. Teda neukazuje se mi teda nikde jako kde ostatní jsou, třeba tady máme kanibala bublu, takže parádička. Celkem velká škoda, že nemůžu na něj mluvit jako v fouzovkách ze záhrobí, to by si myslím, že by mohla být celkem sranda. Co se to tady děje, co? Ještě, že nemůžete fakt mluvit i takhle jako duchové prostě, jakoby i s duchem. Jo, vidíte sami, že to nemůžete vidět, to je celkem fakt škoda. To je zm... O co? Pěkně. Kámo, a teď mi jenom reálně řekni, no, jaký je rozdíl mezi duck a cannibal duck. Tak nemůžeš zožrat. Ty jsme tě zabili, já jsem tě sežral, my tě nebo nenajít, že jo? To cože? Aha, tak to je rozdíl. A já že právě, kámo, dík to oba dva teda snad zabijej, ne? Já jsem zatím neviděl jediný otázka, ani nevím, co robí. Taky dobrý. No tak, tak snad to vidíš teď. Nech to ten... Ale. Můžu zabíjet, no tak jo, pojďme se do toho vrhnout. Jo, tohle to bude velká sranda. Tak jo, hlevčky, jdeme to rovnou za bublou, že bych ho rovnou automaticky teda zabil? Nebo já vlastně za nějakých 10 sekund teprve můžu zabít, takže počkej, já to budu dělat tak, že jako půjdeme tudy. Uděláme si 5 sekund, počkáme si a já půjdu za ním, jo, čau. Nic se nestalo, že pohodička.
Co se děje? Jo, byl mrtvej. Taky táska na jednom červená mrtvola. Byla zmatná, jakým se nahlašuje. Žádná škoda. Proč žádná škoda? Já nevím, jako, jestli to někdo viděl, neviděl jsem nic, co? Adam skip. Tak dobrý, teď to prošlo, tak jsme zatím v pohodě, jo? Dali jsme si hezky Co? Dobrý, je to v pohodě, všichni dali save, takže nebo skip, a je to dobré, tak pojďme pozabít teda další lidi. By the way, nevím, jestli tady v této hře můžete dělat tásky i jako imposter, nebo ne? Protože, jo, můžete dělat tásky, počkej, takže 3, 0, 3, 3, success, ok, pohodička. Takže za mě dobré, to je docela fajn tohleto, to je docela dobrý, jakože můžete dělat i tásky, jakože oproti tomu, jakože pěkné, čau. Nikdo nic neviděl, nic tam nebylo. Dobrý, jdem dál, prostě easy. Takže já se teda dostanu tady k nějakým otázku, takže dobrý, že můžu dělat teda task. A hele, počkej, tak co to tady máme, takže další kód, jo. 5, 6, 6, 2. Easy, success. Oh, okay. Tak to jsem teda nečekal, dobré. To jsem ani nikdo neslyšela. Au. Co jsi to řekla? Cože? Teda jako koukám, ale to co... Příště jdeš první. Ani nápad. Máme tu další hru, tak teď... Dobré, tak s Martinem si to trošičku užijem, to bude velká sranda. A sakra. Akorát je škoda, že nejsem teda ten kanibal, jo? Bejt kanibalem mně přijde, že je takový jako víc srandomnější, co si budem. Nicméně já si teda dám mapu a já mám udělat play questík nějaký tady. Takže si sem tady hezky zajdem, čau Bublo, čau Majco. Počkej, já vlastně sem nespím, já musím sem. Proč? Ani no, já si jdu dělat automaty. Já dělám automaty. Dobrý, ok, tak pojďme teda nahoru, uvidíme, koho tady teďko najdu, tam jako dole jich bylo strašně moc, jsem se právě toho bál, aby mě jako nikdo nespozoroval, nemá někdo něco nahoře třeba? Ach jo. Ne, tady nikdo není, to je škoda, co jako udělat nějakou sabotáž, počkej, chci tady tohoto dát, jo počkej, fire, ok, udělal jsem pořádnou sabotáž, takže dobré, to jsem rád za to, co se tu děje sakra, kurňa, tady nic nevidím, jo tady to máme uhasit, počkej, 4, 4, 8, 8, ok, dobrý, už se vidíme. Fire department. Zatím to teda jako vypadá velmi pěkně teda, jako já jsem strašně rád za to, že teda můžete dělat prostě ty questy i vy sami, jo. To je prostě super, by the way zabil jsem teďko Bublu, takže jsem rád, že za mě fajn. Já se dám pouštět vodu. Ty vyskočím, jo. Ok, good. A nevím, co dělat. Asi jsem podle mě jako docela dost rychle zdrhnul, no, takže se mě nikdo nebude podezřívat. Co takhle dát nějakou další sabotáž? Dáme lights? Schválně, nebo to nemůžu až za pár sekund. Škoda. A nebo že bych možná šel Bublu nabonzovat, že jsem ho našel já? Aha, tak teď to nebude na mě. Oh no! Ale, hele, našel jsem ho v... Bubláka náhoda. Reaktoru jsem ho našel. A nebyl u něj nikdo. Oh. Jako u reaktoru jsem viděl jako... Co je docela mají. Když se tam dělala ta... tam někdo... Ten požár. Sabotáž. No to tam byl ten požár, no. Tam byli všichni, já jsem ale... Tam nosil. Já jsem pak odešel, já jsem byl nahoře a vpravo. A pak jsem přišel sem a byl tam mrtvej Bubla. Já jsem se napouštěl velkou vodičku. Hmm, to bychom mohli dát. A Majco nic neříká, proč ta nic neříká? Ta odpadky v kafeterii. Já jsem dal skip. Já fakt jako reálně nevím, já dal skip, já jako, ale... Já taky, jo. Je to takový jako zajímavý, že nikdo nic neříká. Že všichni jsou... A ta Elena. Okej. A to si dám pozor, chlapče. Zatím je to lidi dobrý, zatím je to dobrý. Žádné podezření tady není, díky bohu. Azar. Tady máme aspoň možnost třeba Majca zabít, jo, tak by to možná mohlo vyjít. A se zprapujou planety a nevypadá to vůbec divně. Hele, počkej. A... Nikdo nic nečekal. Sakra, počkej, tady je Ellen. Tady je Ellen. Hajzlu. Já mám hotovo. Sek. Sakra, doufám, že to Ellen neviděla. Doufám, že to Ellen neviděla, prosím, řekni mi, že ne. Vypadá to zatím jako, že, to ne, že ho neviděla Majca tam, takže je to dobrý. Neviděla mrtvý tělo, je to v cajku. Tak zkusíme teda zabít někoho ještě dalšího, jo? Já jsem teda zabil už dva lidi, tak prosím, ať to vyjde. Když tak Martin teda snad doufám, že zabil teda taky někoho, ale... Těžko říct, počkej, tak jdem zabít aspoň tady konaný. Easy. Ty fuck. Běžte se víc spat. Kámo, ta kooperace.
Máme tady ještě jednu hodně speciální hru, další, protože Bubla teďko přidal spoustu nových nějakých rolí, takže teďko já jsem detektiv. Co to sakra znamená? Já jsem detektiv, co to je? Já nevím. A zároveň mám tásky teda všechny tři takhle tady, jo, takže OK, dolů, nice. Takže aspoň můžu udělat takhle tři tásky jako hned teď najednou, dáme reset počítače. Mě by celkem docela zajímalo, co ten potom ten detektiv teda bude dělat, jakože tady můžu dát potom levej shift, takže uvidíme, co to schválně udělá a uvidíme třeba, jako rovnou uvidím jako nějakou smrt někde, nebo já nevím, těžko říct. Schválně ještě dáme tohleto, zapneme to, powering, ale. To je pas quick. Kámo, jsem šel po chodbě a tam vole ležel nějaký. Vole mrtvej. Wow, to vysvětlení. Wow. A kde? A kouknu se na mapu v Electrical. Electrical? Je tam nahoře, jo. No tak kde jste kde, byli? A byla dole v Cargo. Já byl u tebe, že jo, my jsme byli u sebe. Jsem byla někde uprostřed. Já tam jsem možná na Elenu. Já šel kolem toho reaktoru, no. A právě, že jsem potkal. Nevím, já za celou dobu potkal jenom Julču, takže. Já nevím, proč já to vidím možná na Elen nebo na Bublu. Lol. Nevím, mám takovej odhad. Když nevíš, ty mě Bublu. Jenom, že tvůj odhad je pěkně nahoru. Jo, prostě tak. Cože? Když nevíš, ty mě Bublu. Ty klenu. No nicméně, já bych teda možná mohl potom vyzkoušet nějaký ty moje detektivovský schopnosti, jo. Ale já teda reálně nevím, jak to ještě teda potom jako funguje, protože to by mě celkem dost zajímalo. Nicméně, pojďme dát tady tohleto. Já jdu dělat tásky. Pam, param, pam, pam. A uvidíme, no schválně, jak to dopadne, jen teďko potřebuji 13 sekund teda přežít, abych to teda vyřešil nějak, takže počkej, to zapnem, up, zapni to. Dobrý, powering up, super, intercom online, super, takže pojďme dát teda toho detektiva, čekej, ha, prověřit, a... Co? Ahoj. Cože? To jako vážně? What? My se to nalezli? Ok. To jako vážně? Co? Pojďme někoho už vypoutovat, jsme furt to neudělali. Já jsem šel směrem k reaktoru a šel jsem na. Tak jsem třeba fakt nečekal, že to bude teda ona. A Bubacova jsem vůbec neviděl přijde. Já jsem viděla maximálně jenom Bublu v Cargo, to je všechno. Říká, že nemůžu k ním mluvit, to je fakt škoda. Ok. Martin, tak jo. Dobrý no, tak chudák Martin. To si děláš legraci. Chudák. OK, jdem teda udělat poslední quest, jo. A to je teda tady, že mám udělat ještě inventář. Tak jo, ty vole, dobrý, jo. Tohle, co tady máme dál? Tohle. A to je všechno. Tak, já jsem byl Falcon. A co znamená ten Falcon? Já jsem byl detektiv. Já jsem byl Falcon, takže jsem mohl zabíjet, ale nemohl jsem třeba ventovat a takhle, já jsem mohl zabíjet. A já jsem byl detektiv, já jsem prozkoumal právě Ninu. A nic, prostě mě to ukázalo, že je hodná a pak mě zabila. No jasný, už vím. Co? Snažil se to hodit na mě. Nej no, řekne se poslední. Jasný no. Ojojojoj. Ahoj. Nazdar. Já jsem to říkal. Ahoj. No. Mám ho zabít. Schválně, kdo to teda bude. Okej. Okay. Takže, já jsi to ty. Je to ona. Taková holčičí, hra ty krásu, co to je. Když jsem viděla Bublu, tak si tam byla s ním. Tak dobrý, no. Vyhráli. Yes. Paráda. Další hra, ne, já jsem znova zase detektiv. Proč nemůžu být nějaký zabiják, bohaboj? To by bylo daleko vtipnější a lepší, si myslím, ale nevadí. Nicméně, byl jsem teda předtím zabijácká kachna, takže co se dá ráně dělat. No ale pojďme se o to vrhnout. Proč říkám, že zabijácká kachna, kámo? Ne, běž pryč. Ne. OK, dáme tady toto dolů, hezky, dobré. Dobrý, já radši zdrhám, protože nikdy nevíš, kámo, nikdy nevíš. Když tak potom hodil teda, když tak, hele, počkej, já jdu prohlídnout. OK, prejž je hodný, jo? Tak uvidíme. No, já jdu asi dělat nějaký další questy, protože tady teda nikoho teda v touto chvíli teda nemám, ale teda nevím, proč teďko nemůžu použít ten shift. Možná jsem to mohl použít jenom na jednoho člověka, no nevadí, to se dá dělat. Tak či tak, já jdu vyprázdnit odpadky, nebo spíš tady dát ty... Kdo to zmáčknu? Díky. Koukám, že Bubla mrtvej, jo? Pověděla jsem Ellen a Martina. Ne, Martino se, oh. Že...
tvoji slovou, kterou jsem od... tam viděla, tebe tam taky. Počkej, já se jí nevolala sežra, ty vole, nebo, já nevím vůbec. Já ne, vím, že Martin ho zabil. Já jsem šat. Vím, že Martin ho zabil. Viděla jsem červenou mrtvolu a viděla jsem zelenou a tmavou kachu. Tak uvidíme, no. Martin ho zabil. Jo. Já jsem ho chtěla reportnout a on ho sežral, takže jsem neměla co reportnout. To dobrý, no. Dobrá kachnička, jo. OK, takže Martin je venku ze hry, jo. Takže asi mám takový dojem, že se nejspíš jako asi přiznal, jo. Takže uvidíme, jestli teda jako další tady nějaká kachna bude žrát další husy, nebo kachna husy, jako jo, chápem se. A furt já říkám, že to jsou kachny, když to jsou husy, to je šílený. Nicméně já to tady jdu teda obnovit. Jak se to dělá, bože můj? Je to hotové. Sakra, Ellen jde za náma, abych se bal. Tak uděláme tohle ten task a schválně, já bych když tak potom možná mohl jít za Ellen a zkusil bych když tak najídat to mé to detektivské očko. Zkusil bych to schválně, jak to bude fungovat. Uvidíme, jak se to podaří, jo, schválně. Zajdu teda za ní, jestli tady teda někde v reálně ona bude. Počkej, tabem se kouknu, ještě mi chybí teda nějaký tasky tady dole. Tak já půjdu nejdřív dolů, třeba ji někde uvidím. Ale tam je ta. No, jasně, konečně můžu udělat tady tyhle ty věci, aha, a to se moc recyklovat asi nedá, toto můžu recyklovat, nemůžu, kámo, já neumím recyklovat tepe v řiti, takže tohle, ježišmarja, hej, kámo, já fakt neumím recyklovat tepe, šílený, kašlu na to, to mě nebaví, to vůbec nejde, neumím recyklovat, co máme tady, jo, toto mám dát teda pryč, jo, dolů, počkej, jo, jde to pryč, dobrý, mám to, super, kde je Ellen, já ji musím někde najít, co se to tady děje? Já nevím, o mě sleduje už poslední minutu, nevím proč. To je minuta. Jak si to ještě počítá, ne? Já si tady počkám možná, jo? Necháme tě tu samotnou. A teď mi tady zabije, o co, že já už to úplně totálně vidím, ty kráso. A nebo odejdu a jestli tady bude mrtvola? Jestli tam bude teďko mrtvola? Jsem myslel, že tam teďko ona ho instantně zabije, jsem si myslel. Jsem já tu zbůvat, jo. Schválně, já půjdu udělat ještě tak ten oheň teda, jo. Co tady mám udělat s tím ohněm? Počkej, dej mi to, jasně. Uhasíme ohýnek. Ježišmarja, jak se to uhasí. Okej. Okay. Tak to se fakt hasí úplně dementně. Dobrý. Krizi zažehná. Proč jdeš za mnou? Proč on jde za mnou? Proč chodíme jako, jak husy, no. Já nevím, jsme nějak kachničky. Okej, okay, dobrý, já teď tady zkouším vyhazovat nějak. Ne, no tak, kámo. Kurňa, toto se recyklovat dám. Proč to nejde recyklovat, kámo? Já třeba vůbec nevím, co se dá recyklovat, nebo co se nedá recyklovat. Vůbec nevím, tohoto asi je o té papír, že jo. Takže tohoto hodím teda sem a mohlo by to být v pohodě. Díky, udělal jsem to, kámo, už umím recyklovat. Ale je docela zvláštní, že teďko nemůžu najít zase nikoho, jo, takže prosím, ať najdu aspoň nějaký tělo, teda jako. Celkem čumím. Nechoď ke mně, nechoď ke mně. Ne, nic takového. Fuj, pomoz mi, on furt za mnou chodí. Jak furt, to z vás zatím vyšlo 2 sekundy. O, co se děje? Au, my jsme udělali ty všechny tasky. Nice. A on to teda vidíš byl to Martin. Martin hustý. Kamo, ale proč jsem jim měl teda červenou? No, protože je mimik, vole. Já ani nevím, co to dělá, krom toho, že asi se můžeš přebýt za někoho jiného, ale nevím, proč bych to dělala. Já si to jdu přečíst, co to dělá. OK lidi, já myslím, že pro tohoto videjko by to úplně krásně stačilo, tady máme dobrý čistý záznam, to je už přes 3/4 hodiny, takže já myslím, že Martin z toho něco hezkýho vystříhá. Pokud se vám videjko líbilo a chtěl byste pokračování z Goose Goose Game, nezapomeňte hodit like a uvidíme se když tak někdy příště a vyzkoušíme daleko víc těch rolí. Takže hoďte ho tam a uvidíme se příště. Zatím, čus.